Pane profesore, máme 25. výročí sametové revoluce. S tím je spojeno také to, že vy jste se před 25 lety stal rektorem Karlovy univerzity. Jakou máte nejsilnější vzpomínku s tím, když jste přicházel na Univerzitu Karlovu? Musím říct, že to je jednak celkově ta situace, poněvadž tehdy v roce 90 pan Bůh netušil, že už je hotovo, nebo že už to je tady. Ačkoliv jsem měl blízký styk s Václavem Havlem a byl jsem sám posílat záškalky 77, tak jsem netušil, že už je to, že už je tady těch zapetinů 12, kdy se to promění. Takže ve chvíli, kdy se tak stalo, tak já byl, ten můj velký dojem byl, že samotné té možnosti. Pak druhá věc, která se mě stala, taková bych řekl skoro divadelní, je, že mě volil Senát. A když mě Senát univerzity zvolil dvoutřetinovou většinou, a já nebyl jsem řitý, samozřejmě měl jsem hlasování, ale potom byl jsem zavalený a oznámili, že jsem tady se stal rektorem. No tak jsem celý jaksi vnitřně strnul, ale to, co mě jaksi dojalo nejvíc, bylo, že celý senát vstal a začal zpívat svatý Václav, vévoda České země. Nebo svatý Václav je patron Karlovy univerzity. Byla to tehdy jasná volba, že se Radim Palouš stane rektorem Univerzity Karlovy? No tak nejdřív ne. Poněvadž nejdřív ta přeměna se týkala mnohých, řekl bych, funkcionářů stranicko-politicky dobře zapsaných. Kdo mohl být docentem nebo profesorem, ne-li ten, kdo byl prověřen příslušnými institucemi komunistickými. Takže jeden ten velký úkol byl úkol, jak si ty chcete-li provinile nebo ty tehdy a tehdy politicky angažované příliš, bylo potřeba vyměnit. A teď přitom ještě byly staré zákony, takže když já jsem rozpustil ústav marxismu-leninismu a tam spousta lidí, zaměstnanců, tak potom oni se bránili pomoc těch normálními postupy a nepřijímali to. Ovšem, já měl mezi spolupracovníky tolik lidí kvalifikovaně připravených, že mě to dokázali zařídit tak, že zvláště extrémní byli z toho opravdu propuštěni a já jsem mohl pokračovat dál. Další věc, velké překvapení bylo, že univerzita neměla žádnou mezinárodní úroveň, respektive měla malou mezinárodní úroveň. Ve srovnání s jinými svobodnými univerzitami byla na tom špatně. Co jste považoval za nejdůležitější změnu, kterou jste musel udělat, abyste dostal Univerzitu Karlovu právě na tu respektovatelnou úroveň ve vztahu k Evropě, ve vztahu k zahraničí? První věc bylo, zaprvé tato osobní návštěvy, kterým jsem byl zván od Evropy přes Ázii, prostě po Afriku. Takže jsem zažil třeba i Jeruzalém, i Egypt, tedy Káhiru a tak. A tam všude jsem vždycky musel mít nějaké sdělení, přednášku. A musel jsem jim představit, už univerzitu jsme tady opět a svobodně. Tak a teď představte si, že na žádné univerzitě jsem to nemohl opakovat. Musel být vždycky ten projev musel být originální, původní. Takže to byla taková, bych řekl, nelehká povinnost, jak člen to absolvovat. Jinak svět byl k nám, musím říct, velice otevřený a vlídný. To renomé z dřívějška Karlovy to stále působilo a takže člověk měl na co navazovat. Co se muselo stát, aby se
Univerzita Karlova stala respektovanou vědeckou institucí? Tady zaprvé je potřeba rozlišit obory. V některých oborech to nebylo tak špatné a byly v náležité úrovni, zvlášti přírodovědné nebo ty lékařské, ty byly jaksi v podstatě na úrovni. Ty neměly jaksi takovou nějakou katastrofický špatnou úroveň. Ty fakulty typu filozofická a právnická, ty musely prodělávat mnohé změny. A k tomu, jaksi byli tady také mý spolupracovníci, prorektoři. Když se teďka ohlédnete v té perspektivě 20-25 let, na co jste nejvíce pyšní, co se vám nejvíce podařilo v úřadu rektora Univerzity Karlovy? No tak já mám takový dojem, že to nejdůležitější bylo to, že univerzita byla skutečně přijata mezinárodně do toho svazku svobodných a odborně zdatných univerzit. Ovšem, že mohla navázat na to, čím byla kdysi předtím, poněvadž ona měla renomé už, jenomže ho v době totality ztratila jako manipulovaná instituce. Vždyť každý, kdo tam směl učit, ať už na funkci docenta, odborná docenta, docenta, profesora, musel projít kádrovým řízením, které vždycky končilo na OUVK ještě nebo OVK ještě. Takže to nejdůležitější bylo, že univerzita mohla se znovu postavit na vlastní nohy a hlásit se, jsme s to být vaši rovnocenní partneři. To myslím byla asi největší věc, která se podařila, a zároveň ovšem i to, že univerzita začala nově vnitřně komunikovat taky. To už nebylo, že každá věc, která se týkala třeba jedné fakulty, musí jít přes OVK ještě. Nebož, že skutečně rektorát přímo komunikoval s jednotlivými fakultami a jednotlivými pracovišti. To bylo velmi důležité. A konečně myslím si, že velmi důležité bylo také to, že studenti sami hned, což je ta část nejdůležitější v univerzitě, studenti sami hned byli z toho uchopit své věci také do rukou jednotlivých fakult a pracovišť. Takže už jsme nebyli jaksi odděleni nějakou stranou toho stranicko-politického rozhodování. A dnes, ještě jste s univerzitou určitě v kontaktu, jak se díváte na Univerzitu Karlovu dnes? Kam se dostala za těch 25 let? Já mám ten dojem, že měla to štěstí, že následující lektoři v podstatě sledovali tutéž linii. Jak víte, já jsem ze všemi, skoro ze všemi měl neustálý styk, takže jsme se mohli mě poradit. Já jsem mohl vyložit něco, na co se třeba ptát i vy a tak. Jací jsou studenti, kteří vycházejí z Univerzity Karlovy? Kdybych měl říct jako celkově úrovňově ve srovnání se světem, dobří. A dokonce i jazykově teď dobří. Že nejsou vázaní jen na češtinu, že prostě jsou, zvlášť v angličtině, ale také v jiných jazycích, jsou připraveni. Nemyslím si, že někde je ta úroveň tak nízká. Myslím si, že všechny fakulty dneska udržou standard, který je víc než vyhovující. Vy se dožíváte nádherného jubilea 90 let, k čemuž vám samozřejmě blahopřeji. A vy jste před 5 lety řekl, a teď to budu parafrázovat, že jste nečekal, že se dožijete na konci života takového happy endu. Tak to je pravda. Pokračuje ten happy end? Ano. Například tím, že byste teď tady. Víte, happy end. Podněvač můj život byl většinou
nikoli složen z happy endu, nebo spíš s složitostí, pronásledováním, vyhazovy. Podívejte se, já jsem po doktorátě filozofie dělal potom soustružníka na Poledovce na Kladně. A kam se, pozor, já neubuju na tu práci, ale to, že jsem musel ve 4 hodiny ráno vstávat, v 4:30 byl na autobuse a vrátil jsem se ve 4 odpoledne. Takže to si myslím bylo velice náročné, spravil já, dva kluky malí, a k nám, my jsme u nás mývali seminář v Patrošku. No a když Patroška v 7 hodin přišel, aby rozvíjel náročné filozofické téma, tak já jsem si říkal příště, že už si musím dát svěrky do očí, aby se mě mimo těch oči nezavíjeli a hlava neklesala. Takže ten happy end byl skutečně něčím, co hned tak člověk bez těch složitostí života nezažije. A když teda potom v roce 89 najednou byla tady svoboda, já mohl svobodně vyjet poslán odsud úředně občanským fórem do Ženevy vyjednávat přístroje, rozmnožovací a takové věci. Tak najednou se situace pro mě nečekaně změnila a já jsem to skutečně netušil, že už je to ten end, že to je ten konec, že nicméně už se potom nic, abych tak řekl politicky tak zlého nestalo, že jsem mohl to jako happy end, šťastný konec svého života jaksi vnímat. A já jsem tedy byl až tedy ještě asi do roku 2000 nebo 2003 kantorem, využíval jsem filozofii. A teprve potom už jsem se jaksi uchýlil k tomu svému počítači a do toho svého rodinného soukromí, tedy prosím happy end, ano.